Poslouchej knihy CZ uvádí Pohádky do ouška Božena Němcová Sedmero krkavců Čte Rostislav Trtík Matka pekla chleba a přislíbila svým sedmi synům, že udělá každému pobochníčku budou litiše. Chlapci umlkli na chvíli jako pěny. Ale bochníčky nemohly být za tu chvíli upečeny, a chlapcům brzy došla trpělivost. Začali matku zase zlobit, neustále ji tahali za sukně a křičeli, kdy budou bochníčky hotové. Dlouho to matka snášela, ale nakonec i jí trpělivost došla a hněvivě na ně vykřikla. I budejš, jste všichni skrka včeli! Sotva ta nešťastná slova vyřkla, proměnili se její synáčkové v sedm krkavců. Smutně na matku pohlédli, zatřepali křídly, vznesli se do vzduchu a než se polekaná matka vzpamatovala, zmizeli jí z očí. Jak si trhala vlasy z hlavy, jak naříkala, aby jedovala, ale už bylo všecko marno. Děti byly ty tam. A co teprv, kdy se vrátil otec a kadeřavý Jaroslávek mu nepřišel naproti, ani ho nepřivítal žádný ze sedmi synů. Jak naříkal a div si nezoufal, když se dověděl o jejich nešťastném osudu. Viděl, že manželka svou bolest těžce nese, a proto ji nekáral, neboť ji velice miloval, a raději svou bolest ukrýval v srdci. Po čase se i matčin zármutek stěšil, když se pán Bůh nad ní smiloval a pro potěšení jí obdařil ceruškou, kterou si ona dávno přála místo některého chlapce. Bohdanka byla děťátko rostomilé a čím víc rostla, tím byla spanilejší a tím větší radost působila rodičům, jako by věděla, že jim má mnoho co vynahrazovat. Jedenkrát, když už trochu odrostla, stála v komoře utruhly, v níž matka něco hledala a tu spatřila vespod malé kazajky a košile pro chlapce. Ale, maminko, či jsou to kazajky a košile? Tala se zvědavě matky. Ach, neptej se mě, milé dítě, odpověděla matka a hned jí polili horké slzy. Když Bohdanka viděla matku plakat, nechtěla se dál tázat. Ale přece jí neustále leželo na mysli, čí jsou to asi kazajky a proč při pohledu na ně máti plakala. I ptala se otce, ale ten začal taky slzet. A Bohdanka se zase nic nedověděla. I napadlo ji, zdali neměla bratry. Ale bylo jí divné, proč je rodiče zapírají. A jestli umřeli, anebo jsou někde ve světě, proč o nich žádný nemluví. V domě byla mezi čelátkou stará děvečka jménem Dorota, která už u nich sloužila mnoho let a tak říkají, patřila k rodině. Té se nakonec Bohdanka zeptala, čí jsou to kazajky a košile, co leží v truhle a nad nimiž matka plakala. Dlouho jí to nechtěla Dorota povědět, až obněkčena jejím mazlením a prozbami nemohla déle odolat a pověděla děvčeti o ztrátě sedmi bratrů. Jak byla Bohdanka nad nešťastným osudem svých bratrů zarmoucená. Povídej mi, Dorotko, povídej, jak vypadali moji bratříčkové. Dorotka začala chlapce popisovat od hlavy k patě. Vypravovala, co který rád dělal a jedl, který byl dobrý a který lepší. Jak bych svoje bratry měla ráda, vzdychlo děvče, když Dorotka dokončila svou chvalořeč. Na chvíli se zamyslela Najednou ale zvedla kadezovou hlavičku a ptala se: Ale, Dorotko, kam pak moji bratři ulítli? Co pak jsou na věky ztracení? Ztracení? To snad ne. Ale kdo ví, na které místě jsou zakleti? Pochybuju, že by se někdo odvážil je po světě hledat. Kdybych já jen byla tak velká a silná, jako jste vy. Já bych je hledala tak dlouho, až bych je našla. Milá panenko, svět je velikánský. Vy byste se v něm ztratila jako zrnko máku na širé plání. To je bláhová myšlenka. Vymlouvala stará děvečka Bohdance její řeč. Ale to zmužilé děvče nepustilo myšlenku z hlavy. Kudy chodila, tudy myslila na ubohé bratry. Myslila na žal svých rodičů, které výdala často potají plakat a den ode dne byl pevnější její úmysl, že se vydá na cestu jen až bude silnější. Rok po roce plynul a Bohdánka vyrostla jako jedle. Její tělo bylo jako ulité a tvář krásná. Krásnější však byla její čistá, ctnostná duše. Po celý ten čas nezapomněla ani na okamžik na své předsevzetí a když jí bylo 18 let, umínila si, že tu pouť nastoupí. Šlo tu jen o to, co tomu řeknou rodiče a jestli pustí milované dítě do světa. Bohdanka byla ale pevně rozhodnuta vyprosit na nich svolení. Jedenkrát seděli otec a matka vedle sebe, oba vzpomněli na své syny a zaslzeli. Tu k ní přistoupila Bohdanka a vzala je za ruce škouc. Maminko, tatínku, neskrývejte přede mnou slzy. Já už vím, co vás trápí. A chci vám pomoct. Ty, ty, že víš, co nás trápí a že nám chceš pomoct, to není možné, zvolali oba najednou. I je to možné. Já vám jistě pomůžu. Jen když budete souhlasit s tím, o co budu žádat. Kdo ti to pověděl? Jak nám chceš pomoct? Co žádáš? Tázali se kvapně. Mně se už po tři noci zdálo, že k mému lůžku přilétl malý krkavec a pravil. Nemeškej, Bohdanko, a vydej se na cestu. Já jsem jeden z tvých sedmi bratrů, zakletých v krkavce, my na tebe čekáme, aby s nás vysvobodila. Řekni to rodičům a vydej se na cestu, my tě povedem a budeme tě chránit, kamkoliv se obrátíš. To mi povídal ten krkavec po tři noci. A já teď vím, že jsem měla sedm bratrů, pro které se trápíte, a které vám já zase přivedu, když mě pustíte, a dáte mi na cestu požehnání dokončila Bohdanka, která si sen jenom vymyslila, aby snadněji dostala od rodičů svolení. Dítě, dítě, taky pro tebe se máme soužit. Máme ztratit ještě poslední radost. Ne, ne, ty nás nesmíš opustit, naříkali ubozí rodiče polekáni ceřinými slovy. Mám tedy nechat zahynout bratry? kteří jen ve mně skládají svou naději? Nechte mě jít a nemějte starost, že v širém světě zahynu. Láska mě povede a ochrání na všech mých cestách. Jaká to bude radost, až vám bratry přivedu a sama se vrátím zdrávat do vašeho náručí. Tak a ještě mnohem naléhavěji prosila a dotírala Bohdanka na rodiče, Až konečně svolili, ačkoliv s horskými slzami a s těžkým srdcem. Bohdanka si hned začala chystat šaty na cestu a za několik dní byla připravena. Když se loučila s rodiči, stáhla si matka z ruky prsten a řekla: Podle toho prstenu tě moji starší synové poznají, to byla jejich nejmilejší hračka když jsem je držívala na klíně. Z bolestí požehnali rodiče svému jedinému drahému dítěti a i bohodanka se s nimi loučila s těžkým srdcem. Ale její úmysl neochabl ani na okamžik. Odhodlaně se pustila do dalekého světa, bez průvodce, bez ochránce, jen čistá sesterská láska nad ní bděla a dodávala jí sílu dlouho chodila a nic se o bratrech nedověděla. Jedenkrát přišla do velkého lesa, bloudila v něm dlouhý čas, až našla chaloupku, do níž vešla. Bylo tu chladno a milo, ale i ticho a pusto. Bohdanka si sedla a čekala, kdo přijde. Najednou se otevřely dveře a do nich se šuměním vkročil divoký mládenec. Co tu hledáš? Kdo jsi? Tal se Bohdanky a jeho dech je silně ovanul. Nehněvej se, pane, já hledám svých sedm bratrů. Dnes jsem v tomto lese zabloudila a vešla do tvé chaloupky. Nech mě tu odpočinout. Já jsem vítr, a každého, kdo mi přijde do cesty, roztrhám. Ale že si umdlená, popřeju ti odpočinek. Bohdanka si zase sedla a myslila, když je mládenec vítr, že by snad mohl vědět o bratrech. A usmyslila si zeptat se ho na ně. Pane, začala po chvilce, už je to dlouhý čas, co chodím po světě a hledám svých sedm bratrů, kteří jsou zakleti v krkavce. Nemáš zdání, kde by mohli být? Já ti o nich nemůžu povědět, ale můj bratr měsíc, ten by měl vědět, kde jsou. Že jsi tak hodná, chci tě k němu donést. Bohdanka byla s návrhem spokojena a divoký mládenec si vzal do náručí. Jakoby jeho prsa byla naplněna voným kvítím, tak příjemně vanul jeho dech. Měsíc byl bledý mládenec se stříbrnými vlasy. Co u mě pohledáváš? Tal se Bohdanky, když i k němu vítr donesl. Pane, hledám svých sedm bratrů zakletých v krkavce. Tvůj bratr mi povídal, že bys o nich měl vědět. Prosím tedy, abys mi pověděl, kde jsou. Rád bych ti pověděl, kde jsou, ale nic o nich nevím. Můj bratr slunce ten ti dá nejistější zprávu. Chceš-li, donesu tě k němu. Jak pak by byla Bohdanka nechtěla? S radostí se svěřila stříbrovlasému Mládenci a ten ji donesl k slunci svému bratrovi. V slunce byl Mládenec zlatovlasý s krásnou tváří. Když mu Bohdanka přednesla žádost, odpověděl: Vím, kde jsou tvoji bratři a chci tě k ním donést. Dříve si však odpočiň a posilni se večeří. Po těch slovech se musela Bohdanka posadit a povečeřet. Bylo to kuřátko, co dostala k večeři. Když se najedla, promluvil bratr slunce. Panenko, kostičky nenech ležet. Seber je a vezmi sebou. Budou ti k dobrému. Bohdanka uposlechla a svázala kostičky do zástěry. Ještě si trochu odpočinula. A když odcházela noc, přijel slunce se zlatým vozem. Bohdanka do něj sedla a ušela přes hory a doly. Jak dlouho jízda trvala, než se odstly v tmavém údolí, obklopeném kolkolem vysokými skalami, bylo by těžko vypočíst. Tam její zlatovlasý mládenec se sadil z vozu, řka, teď si pomoz sama. A zmizel. Bohdanka se ohlédla kolem sebe. A když viděla ty vysoké skály a to pusté údolí, nevěděla, kde má bratry hledat.